Zkušenosti se hodí vždycky. Loni Lukáše Pecha trápily modré hrazdičky. Tam loni jsem se zasekl na těch chůžerech, jsem neměl problém, ale jde o ty hrazdičky, tam prostě nesmíte ztratit. No. Letos to nevzdal a šel do toho znovu. Proletěl je jako vítr. Bylo z toho parádní zlepšení o víc než vteřinu. Lepší čas než loni, takže jsem spokojený. Kam až se posunul v disciplíně o nejšikovnějšího hráče Lukáš Pech. A jak se dařilo dalším, mezi kužely se proplétali také Lukáš Žejdl, Jiří Polanský a Aleš Jergl. Kdo je teď v čele tabulky? Celé video dalšího dílu extraligových nej najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.